a pánové, vítejte v další hodně rychlý recenzi. Dneska tady máme elektrickou kytaru Epiphone Casino v takový pěkný matný barvě. Ta kytara je vyrobená v Číně, stojí kousek pod 15 000, tuším, a je to klasický design. Nástroje Casino se začaly vyrábět, teda Epiphone Casino se začaly vyrábět už někdy v 60. letech. Nejdřív šlo o kopie Gibsonu ES330, což je vlastně kytara té samé konstrukce. Myslím, že se to ale dokonce dělalo v té samé fabrice a ty nástroje získaly renomé úplně stejný jako ty Gibsony. Prostě takový John Lennon třeba taky jednu měl a hrál na ní a je tím celkem známý. Tady ta kytara se vyznačuje tím, že má nízkolubový dutý tělo bez takového toho center bloku, který mají třeba 335 nebo Sheraton od Epiphone. Je to prostě celodutá kytara, která má osazení dvěma P90kama, což jsou jednocívkový snímače. Ovládání je klasický dvě hlasitosti, dvě tónový clony pro každý snímač, třípolohový přepínač. No a čím se třeba ještě liší od třeba klasický 335, tady ten nástroj má krk usazený trošku hloubš v krku, to znamená, že už někdy 2, 3, 4, 5, u 15. pražce už začíná tělo vlastně, ta kytara 335 to má ještě o pár pražců dál, takže ten krk je posunutý víc ven, takže tady ta kytara nahoře se moc nedá jako hrát u solice, jo? Pokud se, no prostě je to takový mírně krkolomnější, ale prostě patří to k designu té kytary a má to svůj charakteristický zvuk. Pojďme si to poslechnout. Začnu na krkovém snímači se vším naplno. Mám tady kombo Fender Blues Junior. Nastavil jsem si tam takový zvuk na hraně čistýho a zkresleného. Pojďte na to. Mezipoloha. A kobylkový snímač. Musím to trochu zaclonit. A zapneme krabičku. Musíme ty kytaře naložit hodně gainu, ono, jak je to teda celý dutý a takový, ty P90ky, není to asi k tomu úplně určený, ale schválně, co se stane. Minimálně se můžeme hezky pobavit, že? Thank you.
pořádně, nebo ti jednu fláknu. Tady ta kytara, i když na ní naložíte fakt hromadu gainu, tak mám pocit, že se z toho jako nezhroutí a začne dělat zajímavé věci. Skoro mám pocit, že ožije. Já bych vlastně na první pohled čekal, že to bude takový jako nástroj na nějaký rock and roll a tím to hasne. Ale vlastně si myslím, že pokud chcete experimentovat a trošku třeba mít právě možnost vazbit a hučet a dělat bordel, tak tenhle nástroj může na to být strašně zajímavý, protože mi připadá, že je docela ukočírovatelný na to, že to je celodutá lubovka, tak to tak jako dá se s tím pracovat. Takže tohle je zábavný nástroj. Doporučuji si ho vyzkoušet. Oh.